Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Již několik let se v červnu pořádá Avon pochod. Ten letošní se kvůli nařízení vlády nemohl uskutečnit. A tak ho v Klatovech pojali jako nepochod. Na něm nechyběly známé osobnosti, jako je zakladatelka Mamocenter Miroslava Skovajzová či herečka Veronika Frajmanová. Obvykle se účastníci vydávají hromadně z centra na pochod městem. Tentokrát se vše odehrálo jen v komorním duchu. Město Klatovy se rozhodlo symbolicky na tradičním místě u městských hradeb na Rybničkách zasadit keř. Jsme rádi, že jsme se tu mohli potkat a ještě před měsícem jsme říkali, že nebude nic, pak jsme si říkali, jak nebude nic. Venku dýchat můžem, myslím si, že jsme dostatečně od sebe a jsem rád, že jsme se tu potkali. Na dnešní den jsme plánovali Avon pochod v Klatové. My jsme na městském řadě zelenili a přemýšleli jsme, co jako symbolicky udělat. Mně v loňském roce to strašně moc chybělo, že jsme se tady nesetkali, že se tady setkáváme každý rok a jsem velice hrdá na to, že Plzeňský kraj jako jednu z akcí, kterou sponzoruje, je právě Avon pochod. On si založí jeden kvínek, takže to už se tím nechme. Už v minulosti jsme tady vysazovali vždycky v rámci právě Avon pochodu několik keřů. Byla to například magnolie, šeřík, kalina a další. No a letos jsme si připravili čilimník, což je opět takový tmavě růžově kvetoucí keř z čeledi bobovitých, který je doma v Evropě, ale také v Asii a Severní Americe. Takže věříme, že i tento keř vám udělá radost, protože opět nám tady pokvete tou tradiční růžovou barvou a tak, jak jsme chtěli, vzniká už tady krásné Avon zákoutí. Jinak tento keř kvete květnu a červnu, tedy v době, kdy se koná Avon pochod. A věříme, že v příštím roce opět bude. Kromě zasazeného keře vás zvu na výstavu Avon pochod nepochod, která byla slavnostně zahájena v Mazhausu městského úřadu v Klatovech. Ta upomíná na předchozí ročníky klatovského Avon pochodu. Navštívit ji můžete do 20. června. Pochod na podporu žen, kterým není zrovna v danou chvíli veselo, měl velkou tradici v Klatovech. Ale to, že se nacházíme v době, kdy nemůžeme jít městem v počtu několika set, neznamená, že bychom měli zapomínat právě a nejvíc na ty, kterým není v danou chvíli veselo. A z toho důvodu jsme dnes nejen zasadili strom na připomenutí třeba i těchto smutných, ale na druhou stranu i velmi veselých chvil, když se potom doví ti, co zrovna jsou nemocní, že se vše v dobré obrátilo a vrací se do běžného života se všemi jeho starostmi a radostmi. A z toho důvodu jsme dnes i otevřeli výstavu před naším informačním centrem, abychom si připomněli tu báječnou atmosféru mnoha Avon pochodů, které prošly městem za podpory jeho obyvatel. Chcete vidět více? Zprávy od Plzně jihu až po Šumu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeji hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně, a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.